Další hit už je současný od skupiny Holky. Co to bude, to nám prozradí další účinkující a ta se jmenuje Petra Niebauerová. Petro, tam vzadu to pěkně hřovalo, když jsem šla na jeviště, to je třída, to jsou kamarádi ze třídy. Kamarádi. Kamarádi, výborně, přišli tě fandit, stojí tam jako na jeviště, jako na tom na balkóně, že to jsou židle, aha, takže pozor, nespadněte. Co nám ty povíš, kolik je tobě roku? 12. 12 let. A co vysvědčení zítra? Bude, že jo? Budem. Jo. A jo, pohodě, to zvládneš, jako, ale, no co já... To já budu muset, máš sourozence ještě jenom, tak se zeptám. Jednoho. No, tak. Vidíš, tak rodiče jenom dva. To já, když, až budu číst všechny, kolik jich budu číst, nějakých 7 nebo 8 vysvědčeních, jo, to je šílené, jo, tak to budu mít těžší, rodiče to zvládnou. Pojďme na písničku, kterou jsi vybrala. Holky, vzpomínky zůstanou. Vzpomínky zůstanou, skupina Holky a zpívá Petra. Všechno prostě končí a někdy něco začíná. Já se touhle písní loučím a naši bránu zavírám. Krásné vzpomínky mi zůstanou, navždy mě budou. Zůstanou jen v srdci mým, tam, kde můžou spát, ten je nepustím. Vzpomínky zůstanou v srdci mým, ty si nenechám vzít, tam je můžu dát a budou uzamčený klidně spát. Všechno hezky jednou končí a do neznáma odchází. Já se s tebou právě loučím a to nejhezčí si odnáším. Krásný vzpomín. Zůstanou jen v srdci mým, tam, kde můžou spát, ven je nepustím. Vzpomínky zůstanou v srdci mým, ty si nenechám vzít, tam je můžu dát a budou uzamčený klidně spát. Tak to byla Petra a vzpomínky zůstanou.